Tak co, holinkové? Nechcete si teď poslechnout tuze veselou a tuze starou legraci? Je opravdu hodně stará. 600, ale co? 650 let? Že nechcete, že byste chtěli něco z brusu nového? Ale jen se nebojte, pobavíte se, jako se bavili tehda vaši prapraprapradědečkové a praprapraprababičky. Je to, prosím, gotická fraška o mastičkáři všemi mastmi mazaném. Budete se asi divit, ale tahle ta fraška vznikla z tuze vážných náboženských obřadů velikonočních. To bylo takhle. Už někdy v 10. století konala se v některých chrámech zvláštní slavnost oficium, která rozváděla text Markova evangelia. Tři kněží nebo tři jeptišky představovali tři Marie. Marii Salomé, Marii Jákobovu a Marii Magdalenu, které se vypravili k Božímu hrobu balzámovat Kristovo tělo. Jenže hrob byl prázdný, na kameni tam seděl anděl a ten jim zvěstoval, že Kristus vstal z mrtvých. Tahle oficia byla sice velice nábožná, ale pro středověkého diváka to byla docela atraktivní podívaná a byla nadmíru oblíbená. A tak, jak čas běžel, všelijak se vylepšovala a rozváděla, rostla do šířky i délky, přidávaly se další scény a tím už jsme u naší mastičkářské frašky. Pozor! Na scénu přichází mastičkář se svým zbožím a chce si najmout pomocníka. Přihlásí se Rubín. Hledáš mistře tovaríše? To jsem ti do rány přišel. Já zas totiž práci hledám. Tak si rovnou prácnem teda. Vždyť tvé jméno neznám ani. Národnost a povolání. Já počestné jméno nosím. Rubín z Benáteksem, prosím. A řekni, Rubíne, co chceš zaplat ode mne? Stačí. Hrnec kyselá. Ten já schramstnu z veselá. K tomu mi dej novou lžíci, abych neměl ta semnici. Tohle rád ti brachu dám. Teď však pečuj o můj král. Musíš rychle, bez meškání, ochotně a bez reptání do té mojí apatiky sehnat dobré zákazníky. Jenže Rubínovi se do práce zrovna moc nechce a začne se vymlouvat. Je to šantala. Pusu má dobře proříznutou, ale obě ruce levé. Tohle to mi mistře teda celkem žádnou práci nedá, ale... Dřít se s tím tvým krámem, to by bylo se mnou amen. Pro tvou krosnu dřevěnou nemám kostru stavěnou. Zkrátka, mistře, to ti říkám, potřebuju pomocníka. Pomocníka? A hele ho, pak si najdi nějakého. Dobrá. Silný ho, jak ví. Čilý, rychlý, jako šíp, mravný, toulavý, ať není, přijíme se hned do učení. Z těchhle, co jsou tady všichni, nejlíp já se hodím vždycky. Za pět prstů kupuju, každý podfuk schvaluju, hezké holky miluju, ze všeho se vizuju, ty a já, my jsme dva. Přitovaryším se rád. Tak. No. Chceš se mnou pracovat? Střevíce mi pucovat? Postel pro mě ustýlat? A nádobí umývat? Krosnu nosit jako tato? Chceš? No tak dobrá. A co za to? Tak jméno tvé bych rád znal a čím se dřív zaměstnával. Jmenuju se Pusterpalk a jsem tuze velký šalk. Chceš-li mi dobrou mzdu dát, věř, nebudeš litovat. Dobrou mzdu? Jo. V tom je háček. Co šňůrku do podvlíkaček? Jednookou blechu k tomu. Aha. Stačí to? Když ne, pal domů. No, moc to není.
Čert to vem, přece spolu zůstanem. Tak, a krám hned otevřem. Mistře, vylez na stolici, já přilákám zákazníci. Siléte! Hle, přišel mistr Hippokras de Gracia Divina, nikdo není horší v ten čas in arte medicina. Kdyby něco přišlo na vás a léčil vás Hippokras, pak už je marná každá mast a každá medicína. Po tomto úvodu přichází známá bufonáda, ve které Rubín velmi ironicky a neslušně vychvaluje umění a zboží mastičkářovo, přitom se s ním pohádá a nakonec se střetne i s Pustrpalkem. Oplzlé žerty Rubínovi a Pustrpalkovi jsou ovšem pro nás nepřijatelné a proto jsou v naší adaptaci jen naznačeny. Středověk byl v těchto věcech... Ať prosloví svůj monolog. Milí páni, pány, paní, poslyšte mé povídání. Bábky, nechte tam ty drby. To vás jazyk tolik svrbí, zrovna vám se má řeč hodí. Takhle každý sobě škodí. Přišel k vám host, všude slavný, učený. A co je hlavní... Bolesti on utěší vás. Co se směješ, aby tě děl? Nikdo z Čech ani z Moravy, jak učení mistři praví, z Uher, ba ani z Rakouska, z Bavorska, ze Slezska, z Ruska, z Korytan, z Durinska, z Polska, nikdo ani z kraje světa, kde ho znají dlouhá léta, není lepší, jak se tvrdí. V tom... jak nedostižně prodává. Vzácné léky, drahé masti, nevídané v naší vlasti, těmi neduch všeliký ránu, bolák veliký, zručně zhojí bez meškání. Hrom do toho, kdo ho haní. Když tě nějak pochroumali, bodli, sekli nebo sprali, nebo když ti teče z uší, zajdi z dary, jak se sluší k mistru a ten hned vytuší, která nemoc tě to kruší, předepíše sádlo, mučí, léčí, až vypustíš duši. Proto poslouchejte, medle, škoda každé rány vedle. Siléze! Rubín si zařádil a odbíhá do publika. Rubíne, Rubíne, v pistu. Držím chlupatou děvku za pisk. Rubíne, popis tu kvest. Držím chlupatou děvku za pisk fest. Rubíne, Rubíne, Rubíne. Co chceš, mistře Severíne? Co? Že klidně utečeš, na mě ani nevzdechneš. Ne, těžko sloužit svému pánu. Lákám kupce k jeho krámu a on myslí, že ho klamu. Siléte! A Rubín už je zase pryč. Rubíne, Rubíne, Rubíne. Co chceš, mistře Severíne? Co? Abys už u všech děsů nechal těch svých hloupých špáců. Jen klid, mistře, rozvahu. Máš ty divnou povahu. Myslíš, že ti není rovno, nestojíš ani za nic. Rubíne, nech si ty řeči. Poslouchej mě trošku přeci. Jestli dáš na moje slova, tak z bohatném brachu oba. Teď přichází zlatá doba. Tak. Svět bude rájem pro nás, když vezmem za jeden pro vás. Po smrti však, místo ráje, pěkně s námi čert zahraje. Siléte! Rubíne, Rubíne, Rubíne. Co chceš, mistře Severíne? To tež. Počkej, já ti dám zboží vylož. Postav krám. Hned to bude, mistře milý. Jenom počkej ještě chvíli. Pustrpálku, seber sílu a natluč mistrovi masti. Sama práce, to jsou slasti. Nemluv moc a měj se k dílu. S noci neudělám kýlu, tady v Krosně.
To je mastí. To je mastí. Jak to chrastí. Ach, jak ta mast voní krásně. Mistře, nad tím jeden žasne. A tahle z té žluté baňky voní jako koňských omout. Tu je, mistře, první puška. Poté vole jako hruška vzniká. Brzy je jak dýně, roste do velikosti skříně. A tady zase je mast jiná. Poté vole jak bublina splaskne a v mžiku zase tvůj krk skví se v plné kráse. Tu je mast nad všecky masti. Není vůbec z naší vlastí, ani Vídeň, ani Praha, nezná ji, proto je drahá. Mast nad všecky mastičky je od jedné paničky, dala tam komáří sádlo, tuze, dobře to dopadlo. Kdo si touhle černou mastí, hubu důkladně namastí, blesku rychle na koštěti ke všem čarchmantům doletí. Sakramenské staré báby dělávají to tak, aby různé čáry tropily. Nevěříš, mistře milý? Vždyť tamhle ta tlustá bába taky tak k čertům lítává. A tahle mast, to je ona! To je ta mast z Babylona. Kdo si ty masti jen lízne a stačí jen líznout, víc ne, z nemoci se neprobere a jen bez ustání se potí. O, my dobré masti máme, lacino je prodáváme a budeme prodávat ji, dokud nás nikdo nezmátí. Silete! Tvoje krásné řeči, hochu, nejsou platné ani trochu. Pěkně mluvíš, ale tady kupec o nás nezavadí. Jenom, mistře, žádné strachy, za chvilku tu budou prachy. Tam ten chlapík s tlustou tváří, co mu pleš jak slunce září, ten si přijde u všech děsů pro vodičku, pro vzrůst vlasů. Tak a tady končí Rubínovo parádní vystoupení a teprve teď konečně do děje zasahují tři Marie, které chtějí nakoupit vzácné masti. Ale nemějte obavy, ani přítomnost svatých žen nemůže zabránit mastičkáři a jeho sluhům v jejich taškařicích. Vždyť tyhle ty role už nehráli duchovní, ale většinou žáci, vaganti, studenti putující od univerzity k univerzitě, od města k městu, lidičkové veselí a nezbední, živel neskrotný. A právě tito žáci vnesli do zbožných oficí prvky až povážlivě světské. A jestliže se ze zbožných náboženských slavností zrodila gotická fraška, pak právě žáci mají na tom největší zásluhu. Ale poslechněte si to sami. Tak jsem slyšel povídání, že ve městě jsou tři paní, které marně masti zhání a o mě nemají zdání. Hele, co se to tam děje? To jsou oni. Přivítej. Je. Dobré jítro, krásné paní, služebník váš se tu klaní, že prý po mastech se ptáte, tady plný krámík máte. Ztratili jsme mistra svého, Jezu Krista laskavého, nejvěrnějšího přítele, učitele, spasitele. Sede amus,
Ungventum emere, cum quo bene, possimus ungere, corpus domini sacratum, eu, quantus est noster dolor. Pojďme, sestry, pojďme honem, nakoupiti masti voné na Kristovi svaté rány, jež trpěl za nás, křesťany. Račte blíže přistoupiti u mě masti nakoupiti. Rubíne, můj služebníku. Utíkej a sežením mžiku, tovarše šikovaného, aby dělal umrlého. Jestli toho už nevzkřísím svým uměním, tak ať vysím. Už utíkám bez meškání. Račte prosím, vzácné paní, vybírat z mého zboží mastičky na tělo boží. Mistře, vedu zákazníka, jen poslouchej, jak naříká. Chyry, chyry, Mary. Hledám mistra Severina, aby mi vylečil syna. Domu rady pulce liho, sírečka holomovskýho. Ajvaj, mistře, ctný, slofutný. Ajvaj, jsem tak velmi smutný, žálem jsem celý bez sebe. Mistře, snášně prosím tebe, rač mi syna ustrafit, dám ti vše, co budeš chtít. Už umíráme, pošátko, moje zazrační těťátko. Přepotivně se mi svedlo, ono puchtí radši jedlo než chleba, a jak vidělo čpanek pífa, už nechtělo prámenitou fotu pít. Dobrá, budu ho léčit. Fixum, fixum, fixum. Pomoz čerte, pomoz pámbu, abych zase neměl hambu. Pomoz bože, otče, synu. Skoncovat tu kočičinu. O, teď vstaň. Tam se nezvedá. No, namastíme tě teda. Rubíne, můj milý hochu, na zadek mu nalej trochu kvasnic tady z toho džvánu. Vstaň, jestli už nejsi v pánu. Stal se zázrak, mistře, sláva, neboštík opravdu vstává. Ach, to jsem se pěkně prospal. Ale copak jsem se pomatl? Děkuji ti, mistře trachy, ale nač tolik návachy. Každý moudrý doktor radši máše jen hlavu, to stačí. Ale ty chloupí tele, nalil jsi mi vás do prgátla. Běda, co všechno musí přežít ty svaté truchlící ženy, než se jim podaří nakoupit masti. Dokonce musí přihlížet nestydaté a rouhavé scéně Izákova vzkříšení, které je přece průhlednou travestí Kristova zmrtvých vstání. Nože, milé paní, není moje mast k nezaplacení. A takových máme dosti pro vás, tak vzácné hosti. Tuhle mast na Velký pátek přivezl jsem až z Benátek. A tu zas na svatou Máří přivezl jsem ze zámoří. Tahle mast má takovou moc, že uzdraví každou nemoc. Kdo ji vezme na své rány? Za tři dny mu zvoní hrany. Jestli dáte na parádu, líčte si tváře, nos, bradu. Tahle ta mast zelená ze žlučníku jelena je na to jak dělaná. Vybírejte pro pána. Nechceme skrz tvoje masti mládencům nástrahy klásti. Velký žal skrýváme v sobě. Ježíš Kristus leží v hrobě.
Rádi bychom pomazali tělo nebeskému králi. Tělo zbité, tělo svaté. Jaké masti tady máte? Pro tak pěknou paničku. Já bych věděl mastičku. Nech si ty své hloupé řeči, žvaníš a to ti nesvědčí. Mně se líbí tahle paní. A nejvíc ty tady žvaníš. Jak to mluvíš, drzí klacku, abych ti nevrazil facku. Jen se neplaš, milý brachu, před tebou mám málo strachu. Kdybys věděl, co jsem já zač, tak bys hnedka mluvil jináč. Co jsi? Z jakého jsi rodu? Drnomistrův syn jsi, z Brodu. Ale já, co ti mám říkat? Řeknu ti jen jeden příklad. Mí strýci Soba a Koba. O, všude je znají oba. Ach, všude je s úctou berou, že na všecko jenom se vykašlou. Na život i na práci ti dva staří vandráci. To je toho. To lepší je naše slavná familie. Jen poslouchej, jak je skvělý náš urozený rod celý. Moje teta Vavřená byla přes noc zavřená v kůlně za panským seníkem s prelátem a kanovníkem. Pane, to je naše chlouba. Kdo to neví, ten je trouba. A moje kmotra Hodava kyselé zelí prodává. A má tak báječné zelí, že ho kupuje svět celý. Dokonce i svatý otec bere z toho zelí ocet. Proti mě si takhle malý. Povídali, že mu hráli. Ale buď si, usmysme se, hádka nám nic nevynese. Ubohé tři Marie pořád ještě nenakoupili masti. Stojí stranou a rezignovaně sledují šaškovský dialog mastičkářových pomocníků. A stranou vůbec zůstalo zbožné oficium. Scénu zcela ovládla burleskní fraška. A jestliže se zbožné ženy ještě jednou dostanou ke slovu, pak jen proto, aby podnítili nový výjev stejně nezbedný. Nemáte snad vzácné paní dost už toho vybírání? Mastí máme plný krám. Která z nich se hodí vám? Máš mast s mirhou a balšámem? S kadidlem a tymiánem? Ovšem, všecko tady máme. Tak nám ji dej. Pospícháme. Prosím, tady pušku máte? Tu mast o půlnoci v pátek, ten týden před svatým Jánem, s balšámem a tymiánem, mísil jsem, byla to dřina. Ale za to mast je prima. Kdyby třeba mrtvé tělo už rok dlouho v zemi tlelo, tou mastí je promastíte, navěky je zachráníte. Jen když mistře mast pomáhá. A teď řekni, jak je drahá? Za 3. Hřivny jsem jí dával a jaký vil na ní nával, že však velký smutek máte. 2 hřivny mi za ní dáte? Zde jsou, mistře, s pánem Bohem. Díky vřele, za bramborem. Kdo se to sem žene, honem? Kdo se žene? Já se ženu. Snad poznáš ještě svou ženu. A jestli ne, však mě poznáš. A moc dobře poznáš možná. Pěkné tady tropíš věci. Jen se přiznej. Tak mluv přeci. Tak co? Žádné okolky. Ty si namlouváš holky. Tak prolíčka jak jablíčka, slevíš hřivnu bez slovíčka. Že ti, dětku, není hanba ještě pálit za holkama. Rozhazuješ, pámu s náma, hřivny plnýma rukama. Co se nadřu, napracuju, od huby si utrhuju, ale to jim nedaruju. Ty 3 tu hřivnu doplatí, nebo tu mast honem vrátí. Tak si na mé místo vlez ty! Zas pilas, že mluvíš z cesty. Jak jen čichneš k džbánu piva, opilá si jako slíva. Vždyť mám přece jedny uši, tak mluv přece, jak se sluší. Ty, že se dřeš a pracuješ, od huby si utrhuješ.
V hospodě pracuješ nejvíce. Dřeš tam dubové lavice. Od huby ty kůže líná, utrhneš si džbánek vína, jenže už vypitý do dna. Ty jsi, Věru, žena hodná. Zasloužila bys má paní řezat. No. Řezat na potkání. Tak ty takhle do mě šiješ. Za všecko mě ještě biješ. Na velikonoční svátky sliboval jsi mi nové šaty. A teďka bys mě chtěl zmlátit? Ty jsi k čertu, tajtrlíku. Krobiáne. Obšourníku. Lepší všichni čerti z pekla, než jedna ženská vstekla. Tak nějak hádkou mastičkáře se ženou, tím věčným a stále vděčným fraškovitým tématem, končila mastičkářská scéna. No a my, Holinkové, skončíme taky. Rozlučme se s mastičkářem a jeho povedenými pomocníky, rozlučme se s rozpustilými žáky, kteří tuhletu mastičkářskou taškařici skládali a provozovali, ale nelučme se s naší starou českou literaturou, s těmi půvabnými a stále živými skladbami, jako je tato. Bylo by to škoda.